said vengeance is his, but I'ma do it first. I'm gonna handle my business in the name of the law. Oh, now if he made you cry, oh, I gotta know. If he's not ready to die, he best prepare for it. My judgment's divine, I'll tell you who you can call. You can call. You better call the police, call the coroner, call up your priest, have the warrior. Mláčka už se schovává v ačkových oknech. Ludíček teď zkouší přestřelovat Kubu a Kuba rašuje. Uvidíme, co předvedou oba majku. A Ludíček poslední nábojem dává headset a zařizuje tak další bodky. Bude tím tam, který se tady opravdu nevzdává. Dává tři hráče týmu NSI, byl na nicméně hudeš zezadu, tak ujde Košem, lol a momenták jeden.